čeká nás vlastně s přítelkyní svatba, takže jsme to pojali jako velkolepě, takže jsme byli vlastně na Maledivách a na Srí Lance týden na týden, takže jsem si parádně odpočinul, hlavně psychicky a teďka už se těším na start vlastně přípravy v novém týdnu. Vlastně Sparta začala přípravu už 1. května, ale tím, že jsem byl v té reprezentaci, tak jsem dostal ještě o 2 týdny volno navíc, takže začínám teďka v pondělí 15. května. Tak úplně první telefonát, co já jsem teda přímo s něma se nebavil, ale řešil to můj agent, tak mi to říkal asi začátkem ledna, v půlce ledna, že mu volali a že by měli nějaký zájem a potom už bylo vlastně na mě, měl jsem tam ještě více nabídek a nechal jsem si nějaký čas vlastně na rozmyšlenou a potom jsem se rozhodl pro Spartu, tak věřím, že jsem udělal dobrý krok. Samozřejmě člověk nad tím přemýšlí, ale snažil jsem se na to nemyslet a my jsme tu sezonu neměli rozehranou úplně ideálně se Zlínem, takže jsem se snažil prostě, ať dohrajeme co nejlépe. Když se nám nepodařilo potom vlastně dostat do toho playoff, takže sezona určitě zklamání a vlastně potom jak začalo to playout, tak už jsem byl tak nějak vnitřně rozhodnutý, že to budu zkusit do té Sparty. Já jsem nikdy nic velkého pořádně nevyhrál, takže myslím si, že to je klub, který má obrovské ambice a jsem hladový po týmovém úspěchu a je to velký klub tady v Česku a myslím si, že i loni, že když jim to playoff nevyšlo, tak ta základní části předváděli spolu s Libercem si myslím nejlepší hokej, takže tady tyto aspekty rozhodly. No tak ještě jsem tam vlastně nebyl, jedu zítra a bude to změna určitě, no. Prahu nějak extra neznám, takže bude to z začátku takové hodně poznávání a i těch kluků tam moc neznám, takže bude to pro mě hodně nové, vlastně nový kolektiv, nové město, takže těším se na to. Musím se přiznat, že zatím jak nejsem nervózní. Pořád vlastně teďka to bude jenom letní příprava, takže je tam dlouhá doba vlastně ten kolektiv poznat a pořádně si tam zabydle, že až vlastně jak se půjde potom v červenci na let, tak si myslím, že už bude všechno v pohodě. No tak asi z toho není nikdo nadšený, že samozřejmě já jsem strašně Zlínu vděčný, že mi dal šanci a nadále je budu sledovat a fandit jim, ale byl jsem tam 3 sezony a i sám jsem cítil, že už by to chtělo zase nějaký posun udělat dopředu, že fakt už nejsem úplně nejmladší, takže že chtěl jsem ještě prostě jít do nějakého většího klubu. Osobně asi nedávám nikdy před sezónou osobní cíl, prostě být platný tomu týmu a prostě věřím, že bude dobrá sezona a nějaký osobní cíl si nedávám.